Teďka přijela z toho. Dobrý den, já jsem přijela teďka z Hanova a mám teda starý vystupovat, tak mě přihlásili do Remy, tak nevím, či mě vemu, tak bych jsem se chtěla jako vám ukázat, čumím zpívat. I jak kdysi s úsměvem ti říkal častokrát, že si ve slunce o něm nikdo nemá zdaní. Myslím to vážně, jenže nesmíš to tak brát, přeháníš rád, to bude ti. Slunce je fer, co nešidí a že je zadá, vyskytne často naprší nám domykadá. Tak jsme to za třeba dej si, že já tě mám. I já vím, že to hovoříš, jet na prázdniny k moři, já tě chápu, lásko, má jsou prázdniny, ty poslední, i prázdniny, ty patří nám, i musí být, i nejhezčí, i jaké znám. Naschle.